Parádní kroje, které zdobí děvčata a sluší také chlapcům, jsou nejvýraznějším znakem každé hodové veselice. Ta odstartovala třetí červencový víkend také v Josefově, kde patří k nejzásadnějším kulturním událostem v roce. Důsledně zde dodržují mnohaleté tradice a přitom si atmosféru hodů užívají. Tradičně se chasa v neděli schází v kostele na požehnání, odkud se přesune k domu místního starosty, který chase předává právo k pořádání hodů. Poté pokračuje zábava pod zeleným, která začíná úvodním verbuňkem. Celé hody vlastně začínají už v úterý, kdy se staví mája, potom pokračují v sobotu, kdy je předhodové zpívání a později beseda u cymbálu. Pak dneska máme normální hodovou sezonu, kdy přijíždí vlastně přespolní. Tato zábava končí asi kolem 3. ráno. Pak v pondělí pokračují hody lázeňskými hody, kdy dojedou hosté z lázní a v úterý se vlastně role vymění, kdy holky jdou přezlečené za kluky a kluci obvykle někdy teda i za holky a jinak kluci dělají scénky. Jaké jsou vaše povinnosti co by stárku? Co všechno musíte obstarat? Musíme domluvit vlastně máju, naházat zelené. Letos to bylo vlastně lepší, protože nám nepršelo při té přípravě moc. Loni nám vlastně 3 nebo 2 dny pršelo, takže jsme to naháněli na poslední chvíli. Co vás na folkloru nejvíce baví? Proč chodíte v kroji? Já k tomu mám už jako velkou citovou vazbu od nějakých 10, možná až 12 let. Já jsem vlastně celkem folklorní rodiny, takže já jsem k tomu vedený už od malička. Vlastně od 5 let hraju na cymbálu, od 6 zpívám a prostě tady k tomu to prostě patří. Nevím, to nepochápí člověk, který vlastně si to nezažil, no. Co vy a váš vztah folkloru? No, mě to za začátku vlastně ani moc nebavilo, já jsem to chtěl jenom zkusit. A hnedka i první rok jsem se toho chytl a už si to nedokážu bez toho představit. Jak dlouho už chodíte v kroji? To bude 3. rok. S přípravou krojovaných hodů šohajům pomáhají jejich stárky, kterým je v Josefově věnován celý jeden den. O tom ale více až v další reportáži. Josefovské stárky mají vztah k folkloru, dá se říct, v krvi. Od malé k němu totiž vedly jejich rodiny. Je to hlavně příprava sol pro přespolní a potom hlavně po akci úklid ráno. Jaký máte vztah k folkloru, co nebo kdo vás k tomu přivedl? Tak určitě rodiče, já chodím od mala v kroji, takže rodiče a k folkloru dost velký, jako jsou v kroji. Jako skoro furt. My to máme taky v rodině, vlastně všechny naše, dá se říct, kolena chodili, holky, sestřenky a tak, takže taky od malička. Kolik je vás letos v chase? Letos máme 13 kluků a 10 děvčat. A je v Josefově silná folklorní tradice? Já myslím, že určitě, na to, jak jsme malá dědina, tak je i tady hodně účastníků přes ty hody a i v kroji na to, kolik je nás obyvatel, tak je to pěkné. Hody jsou moravským svátkem, který svými zvyky a lidovými tradicemi přiláká pozornost jak místních, tak přespolních. Zejména však mezi hosty nechybí pyšní rodinní příslušníci krojové chasy. Paní Komosná, já se zeptám, vy jste z Dolních Bojanovic, co vás přivádí na hody do Josefova? No, Josefov je naša farnost. A my jsme dohromady jak jedna rodina a já tu mám pravnučky 2, pěkné jak obrázky, no já bych to vynechala, nemohla, musím se na ně podívat. Josefovské hody jsou velice pěkné hody, také oblíbené z okola a tak, bar je to malá dědinka, ale hodně krojů tu mají a já jim jich šiju. Já dělám ty rožky, ty frče hole, a rukávce ty natrčané a ty kordulky, co mají na sebě, a to je mojí tovarych.